Takže můžem, jo? Tak za 10 sekund rozjíždím. Můžem? Můžete se těšit na borce na longboardu a atraktivní umění žonglérů. Jo, zveme vás na akci s názvem Fair Play. Sobota 18.6. a bude hej. V centru Frištáku plno zábavy, občerstvení, atrakcí a dobré nálady. Začínáme v jednu odpoledne na náměstí. Držte nám pěsti a přijďte všichni s radostí. Budou tam refeři, beatboxeři, bikeři, žongléři, skejťáci, DJ a sprayeři. Ochutnáte to nejlepší z našich zahrádek a farem. Živé kapely, breakdance a parkouristi, kino inliny a žádní komunisti. Akce je zadarmo na Frišťáckém dvorku, bojujeme proti korupci ve sportu. No tak vytáhni svou holku a nenech jí bez drinku v tom horku. Vemi klidně kámoše a všechny starosti spolu hodíme do koše, jo! Yo! Taky se může stát, že vám někdo přeskočí přes hlavu? Hrubé, tohle se mi líbilo. Takže kdo nepřijde 18. června, nemá šanci zjistit, jak se hraje... Fairplay! To bylo dobré. Tak mně se zdá, že nekopíš do něčeho. Ne, bacha, ne, na to, ne. Bacha na to, že jako do něčeho bouchá, víš, se tam ozývali se tam nějaké jako... Šramotění. Také brumy.